Vy jste tady strašně daleko. Jste strašně daleko. A než si zaspíváme poslední píseň, tak bych vás ráda poprosil, aby jsme zpívali tak, jako kdyby jsme tady byli takhle kolem dokola. Dáme si poslední píseň, která se jmenuje Voda živá, myslím. Ano, voda živá, víte vodu živou? Aspoň trochu? Jo, jo. Ale předtím teda ještě jsem tady chtěla pogratulovat vítězi soutěže, která tady dneska proběhla. Já to tady mám takhle napsaný na ruce, to jméno teda, takže bych sem ráda pozvala, ano, slečnu jménem Jana Blašková a poprosím vás o velký potlesk, ano, protože to není jen tak vyhrát. Jenom jsem chtěla vás pogratulovat, jestli můžu. Květina, došla, tak prosím, Květina. A jenom ta poslední píseň bude pro vás, jakožto pro vítěze, tak jdeme na ní, budete zpívat s námi? Jo? A budete tady? Nebo budete se dívat dopředu? Nevíte, dobře, tak uvidíme, jak to víte. Uvidíme, ale každopádně vás prosím, abyste zpívali taky s námi, jo? Když tak, my se můžeme dělit tady o mikrofon třeba. Nebo tady o ten mikrofon, tady ten bude lepší. Paráda. Vy toho asi moc neuslyšíte, ale musíte to z paměti. Tady nemáme moc odposlechu, my to máme všechno v uších, tak doufám, že to vyjde. Držte nám palce, pojďme na to. Šup. Hey, man.
zač. Já myslím, že to bylo dobrý. Líbilo se vám to? Ano? Ano? Děkuji, mějte se moc hezky. Hezký zbytek dne. Budu nám potěšení už zde hrát. Ahoj.